Što se ne bavi me, ne bavi me se. Ne bavi me, pa ime hoćeš i ono. A kaže čovjek s Mađarom, važno je. Boga će brzo. Lepši, aj, aj s Mađarom, ovako. Ja vas zjebam. Hoće si domov. Hoće, on tu je doma. Ali taj mislim, on ide doček, ti ješ na Slovensku, a ti za jednom pristjeval kokot. Dovol, dovol, ja sam tam býval furt. Proste bol tam nejaký problém a chceli dať už aj, no mám, sorry. Ja som slovenský Maďar, čo ma je po Maďarok v Maďarsku? Si buď Slovák alebo Maďar do piče. Ja som slovenský Maďar, čo ma je tam po Maďarok v Maďarsku? Narodil som sa, si sa na Slovensku? Áno. No tak si Slovák, ktorý vie rozprávať aj maďarsky. Ja no, som dobre, Slovák, no. Ktorý vie rozprávať aj anglicky a nie som slovenský Angličan do piče. Na zdravie. Ale to je, ja mám proste rád ženskou krv a mlíko. Chytíš, no. Ale pičo, to je ženská, jak si měl. A toto ma strašne vytáča, lebo v čom je to horšie? V čom je ten tabák ako marihuana horšie? Páčiš? Páčiš. Marihuana je rastlina, tabák je rastlina. Povedz mi, marihuana má oleje v sebe, tak má, tabák má oleje v sebe. Teraz mi vysvetlí, v čom je tabák horší ako marihuana? Komerce. Stále. Je fajčíš? Fajčíš. Hej, a všade sa marihuana v Čechách. Máš dovolené, má pri sebe jointa. Celé UK máš dovolené, proste máš jointa pri sebe. V čom je problém? Proste, chápeš, a cigarety, všetko, tabák banujú. Hej, a je to smutné. Jestli jsi neměl ještě, tak dovolím. Já to mám doma, Edimovic. Edimur, to čo si zajebal? Early morning. Early morning. No, už vidíš Maďara. Nie, kúp si silnú latakiu, napríklad, čo som ti povedal. Ja z toho mám tak trochu strach, Maris. Jako, mne tohle chutná. Bola to ten prvýkrát, čo mám ďalšiu prezivku. Už som Mara, som Marecký, som Marek, Majo a už som teraz Maris. Maris. A to sa mi páči, vážne. Ale podívej, mne tady to chutná, ten kohoutek, pomyslne. Sladký, že? Není sladký. Nebol dosť sladký vo veľkej dýmke. Vážne? Ja som ho kouřil z Falcona a skválne som to skúšal, jak říkal pan Ďurina, že venku. A byl mráz. Hej, lebo ti to schladí. Bylo to fakt ledový. Ja viem, nechám ťa dohovoriť. Šomočka. Jak sa schladil ten hliník. Natiahlo to všetko do seba? Močku som mal tady. Ale nebublalo ti ani chuť, ani všetko? Ne. A dávaš tam dookola ten čistič? A nedávam. To... Ne. Wow. OK. Paráda. Tak to si žádnej ten kroužek tam nedávam. Ani vatu? Nic. No, takhle, čistý hliník. Takhle, jak to je, kouřil som to venku. OK. Túto dýmku proste chcem sa pozrieť a chcem si vybrať, alebo pozerať. Toto si nátera. To je ako oheň, to je plameň. To je plameň a kulipán. Ale chod do piče. Si Maďar. Pozri, takto, tulipán. Takto, no. Drak. A viete? Tulipán, drak. Tulipán, ale víš, čo sa mi na tom líbí nejvíc? Že ja som teda pravák, a ona je pravdepodobne dělá pro praváky, ale vidíš to. Vidíš, jak mi to pasuje? Aha. Vidíš to, je nádhera. Tady, dívej. Wow, to určitě. Drží se, prostě úplně. Já jsem ty flejky v tom kouřil, když jsem začínal. Úplně zvyklad. No ale teraz tento krásný. Tohle to byla moje úplně první dýmka. Oh, a okay. Tohle byl můj první tabák, jo. Virginu. Protože si vybral velmi zle. Virginu na začátku. Ne. Já toho nelituju, protože okay. V téhle dýmce se tenhle tabák vyjímal. Byl sladkej, okay. Mně chutnal a splňoval to, co jsem potřeboval. Moje nevýhoda byla to, že jsem kouřil moc rychle. Tím pádem ta dýmka se, protože je z hrušky, tak se začala rozpalovat. Nicméně později jsem si dával pauzy, snažil jsem se dávat třeba jenom tři tahy za minutu a bylo to výborný, ale výborný pokouřil. Neměl jsem problém vzít si to třeba k sousedovi na party a dát si tam dýmku. Nikomu to nesmrdělo, za prvý. Za druhý, excelentní tabák
A po půl krabičce, když už jsem tak nějak tušil, jak to nacpat, tak prostě to hořilo. Já Instagram pro změny nemám. Ty jsi prostě ten člověk, který na internet chodí jen kvůli lajkům. Lajkovič. Lajkovič, hajtkovič. Lajkovič. Nie, vieš čo, ja to tam dávam. No, ja som skôr, ako ty dávaš strašne veľa príspevkov. Povedz to po maďarsky. Akože s maďarským, po slovensky s maďarským prízvukom. Príspevkov. Poký, pekný príspevok. No, ale vidíš, po česky, keď si najebaný, je to lepšie príspevku. Nepšíkáš. No? Říkáš příspěvku. Příspěvku. To musíš úplně, že... Příspěvku. Tam už bylo to rytí. Už to bylo tam rytí. Příspěvku. Příspěvku. Ne, už je to... Je tam. Příspěvku. Ne, ty říkáš příspěvku, ale příspěvku. Příspěvku. No, příspěvku. Už bylo výborný, ale o to se skurvilo, že... To jak je plně dusátko, pozor na to. To je tady. Tam dole. To leží, to dřevěný. To je ono. Ty toto? Ale je teda hodně nepovedený. Ono, tady to. No. Tady ta, jakože já říkám tyčinka, ono je to špatně, jo. Ono byla mnohem delší, jo, takže to dusátko, když se postavilo, ti vždycky spadlo. Tak jsem vzal normálně brusný kamen na nože a zjebal jsem to. Do roviny, aby to bylo aspoň tak nějak. A je to teda, když se podíváš, je to tak ono je to křivý. No. Tady ta, jakože ten květináč je na křivo. V originálu, co má Petr Pipe Smoker, to má. A on to má úplně nádherně rovný. Tady to je prostě padělek. Teď ti doposílal to pojistko. Víš, co to bylo za stresy, když jsem myslel letadlom a má jsem tu sádko? Já jsem se normálně bál, že mi ho zoberu. Víš, že tam je asi ten trn, tam je. Ale naštěstí mi ho zobrali. To je umělecké dílo. Já s tím souhlasím taky. To je prostě krása. I to dík mi to pochválil. A to dík. Toto vystrihnem. Nie, to tam nechám a dám, že fail. Tak ja si dám to pivo. Nie, normálne, keď si dáš môj kanál, my videos, tak tu na... Ja nechcú sledovať, hoď si Slováku. Toto máš. 90. video, že hádam Vilískov tabák pod Sabatonom. A mne potom nedošlo, co je Vilískov teda. Ja, no, to video, to som nedopozeral, to bola nuda. Ja som myslel, že niekto niekoho Vilískal, vole. Vilísek je, on sa volá Vilímovský, tak on má vlastne prezivku Vilísek. Toho pána ja neznám, omlouvám. On aj natáča, má dva videa. A už 4. Ja sledujú jenom pár vyvolených. Marku Janušovi som to říkal dávno predtým. A sledujú jenom Petra Pajsmoukra, Todíka a Janoša. No, to čo ti odporučí je... A Erola. Moravák, Maďar, Jar a Slovák. Takže to dobré obtipu. Ja si nemôžem naliať, lebo mám položený požiak na to vyjemanom pohľadu. Poverená maďarská vlajka to bude. Ten skoropolia. Z Popradu. To skoropolia. A že vypadá ako kokainek? Kto? A počkaj, koho kokainek zabil? No pár mafiánů, ale hlavně tak vypadáš, vole, takže nevím... Já jsem zabil všechny. Já se přiznávám. Přiznávám. A ještě mě dluží za ubytování, hajzl.